dnes v noci? Dneska, Blekýtořek. Umíš číst, ne? Oni nás odmítli. Myslíš, že blafujem, však uviděj. Můžeš jet? Jo, jsem hotov. Jsi nějaký pobledlej. Jen jsem nastydit, chyt jsem rýmu. Dneska? A pak nás vyplatíš? Pozdějíc. Bleký přinese prachy, tak se zastav. Svý dostaneš. Fajn. Dneska zavřu kuželkárnu přesně. Nerad bych se tu ochomejtal. Co se děje? Někdo tu byl. Slyšel něco? Dneska nemůžem nic riskovat, že ne? Zařídím to. My se sejdeme potom. Ano, haló. Kauli? Slyším. Fraser, jdu po něčem velkým, moc velkým. Viděl jsem tvou zprávu. Ne, nejde o drogy, o něco jiného. Narazil jsem na to náhodou. Nemluv v hádankách, chlape, o co jde? Nemůžu mluvit, sejdem se jako vždycky. Za 15 minut. Fraser. Fraser! Nova uvádí seriál Profesionál. V hlavních rolích v českém znění. Otakar Brousek. Karel Hezmánek. A Petr Oliva. Kuželky.
Ne. Dobrý, držím tě. Tak. Předevčírem jsme spolu byli na skleničce. Měl zlou přetuchu. Jo, a nevíš proč? No, proč asi? Věděl, že umře. Tak to byla asi optimistická přetucha. Doufám, že jsi na ní nevsadil. Víš, co myslím? Ne, chci všechno, co měl u sebe. Prostě všechno. Vím, co myslíš. Říkal něco? Ne. Na čem dělal? Drogy. Byl v gengu. A kde byl Benny? Dělal na vlastní pěst. I když šlo o drogy? Dostal se k něčemu velkému, proto mi volal. Říkal, že to je něco velkého. Co ještě řekl? Cody? Slyším. Fraser. Jdu po něčem velkým. Moc velkým. Viděl jsem tvou zprávu. Ne. Nejde o drogy, o něco jiného. Narazil jsem na to náhodou. Nemluv v hádankách, chlape, o co jde? Nemůžu mluvit. Sejdem se jako vždycky. Za 15 minut. Rejsre! Všechno? Všechno. A co ten zvuk tam? Tady. Zásahy. Kuželky, co? Fraser. Volal z kuželkárny. A vím, z jaký. Jeďte a pořádně to tam prohlídněte. Co hledáme? Mě se neptej, body. Za co tady berete plat? Čmuchat, slídit, pořád být ve střelu. Rozumíme, pane. To taky doufám. Jasně. Už běžím, pane. Takže čím tady začneme? Začneme? A kde? Nevím. Na kolika sledovačkách jsi byl, body? Asi na tři. To máš štěstí. Byly to spíš takový prohlídky. Tak si jen koukej, poslouchej a pozoruj. To nemám nic dělat. Ty bys chtěl oznámit, že jsme na sledovačce? Nebo bychom mohli zařvat, nechce se někdo přiznat? Tady se můžou sejít. Jo, můžou. Jo, ale kdo se sejde s kým? A proč? Co tamhle ten chlap s oříškem? A co on? Ale no tak bolí. Hej, sázím na ty dvě. No, to je vlastně oříška. Ano, tak, když teď něco neuděláme, tak už nikdy. Jo, nikdy to trvá věčnost. No, vidíš, tady někoho, kdo se chová podezřele. Jo, nás. Hele, pojď si zahrát. O prachy? Hraješ to? Ty? Já se ptal. Kdo prohraje, platí pití. Moc nehraješ. Jak to víš? Jinak bys chtěl zaplatit steak. Není to dobrý na postavu? Ne. No, nevím. I pro výstroj já se to rozhlídnu. Jaký číslo? 9. Co tak čumíte? Jste moc dobrý. Chcete dvojky? Jen, aby mi nebyly malý. Pardon.
On poznal, že začínáme, dal nám koule s dírama. Ale... No, kterou chceš? Tuhle. Jo, ty to umíš, že jo? Máte čas? No, jestli máš náladu. Kolik je hodin? Podívejte se. Někdy nejdou přesně. Dneska jdou přesně. Chceš dát? Ne, spěchám. Nervózní, že? Možná se jí nelíbíš. Haló? Tady Frank. A kde jsi? Už jsem v Bedfordu. Je to připravený. Vyrovnal jsem se s Chickem? Ne, ještě se neobjevil. Ale Blacky je to. Je to určitě dnes v noci. A co ten chlap? Neboj, jsme mimo. Určitě, vím to určitě. Co jsi udělal? Je to, stačí? Víc ti řeknu, až přijedeš. Už odjíždím. Fajn, tak se měj. No, takže kolik? 9. 40 pence. Dík. Jak jsi to udělal? No, dneska mám asi štěstí. No jo. Co pak já vím? Počítej, co jsi srazil. Na kolik hrajeme? Na 301. To jsou šipky. A? Je ti špatně? Není mi dobře. Tomáš. Dík. Vem si aspirin a lehni si, jen běž. Udělám to. Co je s tebou? Sledovačky jsou mým reálním času. Jo, tak 9 z 10. Vem to z té lepší stránky. A co? Vyhrávám. Pojď. Máte potu, ale je ledovej. Chcete pomoct? Dobrý, dík. Nechte to na mě, mám lékařskou praxi. A my jsme studenti. Gájovi, no nemocnice. To já jsem taky. My to zařídíme, fakt moc děkujeme, jasný. Udělejte nám místo, prosím. No, všechny to nezajímá. Thank you.
Co se stalo? Ten chlap tu upad. Bylo mu asi zlé. No? Puls nehmatatelný, dech nepravidelný. Je na tom velmi zlé. A co mu je? I když není popálený kolem rtu, zdá se, že je to otrava. Otrava? Otravil se sám? Nejsem jasnovidec, jsou třeba testy a to zabere čas. A ten on nemá. Umírá. To je smůla. Měl 5000 v kapse. Vlaštovky. Vlaštovky. Vlaštovky? Vraťte se do kuželny a vemte někoho sebou. Třeba Benio. No třeba, hlavně se vraťte. Vlaštovky. Co to znamená? Podívej, Benny, počkej tu. Když budeš hezky hodnej, dostaneš limonádu. Jo. Tak co? Jak jemu? Jemu fajn. Dobrý, zdá se, že měl náběh na křivku. Zahrajem si? Radši ne. Proč ne? Moc neprohráváš. Ahoj. Objevil se? Kdo? Ten, na koho tu čekáš. Ty hodiny jdou dobře. Měl bych tu začít dělat. Proto tu nejsme. Ale mohli bychom tu proto být. Dobře, jo, promluv s ním. Drsný způsob, jak jí zbalit. Oho, znáš jinej? No, já dávám přednost výslechu před vyšetřováním, protože jsem ve své práci velice svědomitý, papa. Jo, jo. Nazdar. Ty jsi pomáhal tomu chlapovi do nemocnice. No jo. Co jemu? Proč znáte ho? Ne, neznám ho. Ale když mi zákazník upadne v lokálu, neradi bychom, aby žaloval firmu. Ten nebude žalovat nikoho. Proč? Třeba jste ho tady nakazili chřipkou. Ta chřipka, to je dobře. Chceš kolu? Hraješ dost, co? Moc ne. Co děláš? Sekretářku u zubaře. No. Nemáš rád zubaře, viď? Nevím, dlouho jsem tam nebyl. Dojdu jen ke koruně, to je hospoda. Cvaknu si a je to. Pak to nebolí? Jo, pak zruším návštěvu u zubaře. Jak často to tak děláš? Tak dvakrát týdně. Chceš pomoct, že jo? Že jo? Můžeme si někde promluvit? Co, venku? Jo. Dobře, proč ne? Pane, nerozdáme si to spolu? Jo, proč ne, jo? To ne, kuželky. Ne, to je ztráta času, jsem jenom začáteční. Jenom tak, třeba se oba něco přiučíme. Mám to snad brát osobně, pane. Cože? Když jsem vás jednou vyzval na zápas, odmítnul jste. Tehdy to nešlo. Stačí to? A, rozumím vám, ale jenom nedat.
Víte, mě nebude vadit, když si zahrajete vy dva. To ne, vyzval vás, pane. Tak jo, uděláme trojici. Námitky? Proč ne? Spokojen? To se mám ještě usmívat? S těma tvýma ramenama bys stejně neměl hrát, Kuželky. Mí ramena jsou v pořádku. No, když myslíš, tak jdeme na to. Mimochodem, co je tomu chlapovi? Co je v nemocnici? Jo. To jsem se neptal. Ty, podivíne, ne? Ty a student medicíny. Jo, já vím. Abych řekl pravdu, mě to moc nebaví. Jsem jen obětí rodinné tradice. Tak budete hrát nebo mluvit? Hrát, už jdu. Ty sem chodíš každý úterý? Aha. Jo? Chtěl jsi tohle? Tak 30 liber. Co? Tak 25. Snad si dobrá sekretářka, protože jsi mizerná štětka. Potřebuju peníze. No jo, a na co pak? Potřebuju nic víc. Ach tak, kdo je tvůj dealer? Nečekám dealera, čekám přítele. Tak jo, jak se jmenuje? Johnny, ale není dealer. Znám moře Johnu. Ale Johnny není. Jeho jméno. Johnny není dealer. Jeho jméno? Fraser není dealer. Fraser? Čekáš Johna Frasera? Tak jo? Znáš ho? Kde je teď? Jo, znám ho. Tak kde je? Tedy spíš jsem ho znal. Tak, Fraser měl přinést fet, jo? A kdy? Kdy? Ne. Večer ale nepřišel. A co se stalo? Zavolal mi tam, co jsem byla, že nemůže. Proč? Proč nepřišel? Ne. Něco musel říct. Ne. Něco ne. Ti řekl, tak si spolu. Ne. Pořád mluvil o vlaštovkách. Jo? Vlaštovky? Vlaštovky. Co to znamená? To nevím. Tak, 10 liber stačí. Půjdem ke mně domů. To ne. To ty pojedeš ke mně. Odvez jí, Benny. Řekni Kaulimu, že čekala na Frasera. Na něj to neskoušej, brouku. Ten ještě 20 neviděl. Smůla. Co vy na to? Udělal jste přešla. Ani jsem se ty čáry... Tenhle hod neplatí. Ne, ten byl dobrý. On má pravdu, fakt. Viděl jsem to. Hezky zblízka. Jo, a já házel. Říkám, házej znovu. Tak ty chceš opravdu pokoušet štěstí, že jo? Omluvte ho. Moc píhe, víte? To nic. Sklidním ho. Pokračujte dál. Co děláš? Co děláš ty? No tak, uklidně se, jen klid. No nic. Srazil jsem je. Už je to dobrý, díky. Všech 10. Jo, srazil z všech 10. Jo. A málem se zprozil, že malej David udělá s Goliášem sekanou. No jak by to vypadalo? Moc hezky. Ale když jsme nasledovačce, tak nezapomeň, že seš jen 70-kilová sušinka. No? Jsem sušinka. Dvě koli, prosím. Ano. No, tak se mě zeptej. Však ty se pochlubíš sám. Tak, pane? Čekala na Frasera. Vážně? Kolik? 30. Mluvila o vlaštovkách. Vlaštovky? Jo, vlaštovky.
Co to znamená? To já nevím. Říkal vlaštovky. Ptáci? Vlaštovky jsou ptáci, ne? Fraser chytal pták. Jo, a proč ne? Ta blondýnka je určitě zamotaná do těch drog. Ale Fraser šel po něčem jiném. A dál? Měli jsme se sejít a nic víc. Měli něco říct. Jo. Říkal něco jako Bedford. Bedford? Bedford. To už stačí. Ještě jsme nedohráli. Prohrál jsem. Vždyť víš. Jenže, pamatuj si, i s prohranou bitvou vyhraju válku. Pane Černochu. Proč nebyl Fraser konkrétnější? Nikdy nešel přímo k věci, vždyť to víš sám. Už budou zavírat, co? Půl dvanáctí. A nic. Ztráta času a nic. Ale proč prostě všechny neodvezem k nám? Kouli by je pak mohl vyslychat až do rána. No jo, a my bychom šli domů. A taky by nás pochválil. Pochválil? Nechtěl bych být pochválený za takovýhle nápad, to ne. Jo, musel bys říct, že byl můj. Jo, a dost nerad. I když trochu obdivu. Víš, co ty seš? Vím, co si myslíš. Frank by měl brzy dorazit. Zavolej, jak přijede. Jedeš do Petfordu? Jo, volej tam. Vždyť vidím. Ne ty holky, ten chlap. Já přesně vás hledám. Ne, já rodinný snímečky, co? Já vám to vysvětlím. Jakýkoliv zvuk nebo pohyb. A bude z toho zlomená ruka. Obě ruce. Najděte si někoho jiného. Ale ne, dole, teďka nemám čas. Tak ty nemáš čas, jo? Dole, nepotřebujem, ukaž mu průkaz. Jo, dobře. Za chviličku. Co to dělá tohle? No, dělá s ní šikanou. Ah.
Jsi zatčený. Legitimuj ho, prosím, Benny. A proč? Mařil úřední výkon, ne? A tenhle zase rád fotí, to bude Kauliho určitě zajímat. Jsem snad autobus? Je to můj koníček. Zapsat rušení pořádku. A dáte mi můj fotoaparát? Pojďte, pane Bailey. Co ten Černoch? Taylor. Martin Taylor. Řidič bez záznamu. Měl špatnou náladu, protože se s ním rozešla přítelkyně. A tak. Kerrigan. Prosím? Tady, podívejte se. To je Ray Kerrigan ze zvláštního oddělení. Co dělal v kuželkárně? Chci hned Huntera. Ne, stop. Já s ním promluvím sám. Jak se dozvěděl o Kerrignovi? Tady. To sfotil ty? U vás děláte i tohle, Georgi? No, máš vkus. Jsme různé frakce, Hunter. Zvláštní oddělení a CIP si skřížili cestu. Mám v té kuželkárně dva muže na sledovačce. Proč? Protože jsem včera o jednoho přišel. O Frasera. Fraser? Ten byl dobrý. Nechal mi stopu do té kuželkárny. Ale už nic víc. Mrzí mě to s tím Fraserem. Ale Kerrigan sleduje Blackieho už dlouho. Blackieho? Thomas Black alias Blacky Tlusťoch je hlavou jedné nihilistické bojovky Bílá rasa. Ale stejně je musíme sledovat. Pomáhá to. Co chtějí? Jako vždy. Zrušit všechny sankce, uznat její skupinu nebo... Nebo co? Nebo nic, jenom neurčité hrozby. Je jich málo, aby byli nebezpeční. Hunter. Mohu mluvit s panem Kaulem, prosím? Ano. Pro tebe. Díky. Prosím. Právě jsme identifikovali toho muže z nemocnice. Je to Jack Telwood. A je inženýrem v Pelbrightu. Pelbright, víte? Zpracovávají tam jaderný odpad. Vím, co dělají v Pelbrightu. Díky. Mohu? Co máte s Pelbrightem? Nic. Doufám. Doktora Vidyho, prosím. George Cowley. Říkáš, že je jich pár? Kolik mají prostředků? Blacky je dost bohatý. Doktor Vidy? Už máte diagnózu, pane? Děláme na tom. Bude to chvíli trvat. Ještě srovnávací a vylučovací testy. Když dám příklad... Můžete diagnózu odhadnout? Očte. Mohl být otráven plutoniem? Rozumím. Díky, doktore. Malá skupina, Andre. Jak by ta skupina získala skutečně moc? Co potřebují? Ale ne. Myslím, že ano. Kde je Blacky teď? Kerrigan ho sleduje do Bedford. Bedford! Proč si to sakra neřekl hned? Neptal ses. Chci vrtulník a protijadernou jednotku. Tak bomba. Tak, zavíráme, díky. No tak, hoši a dívky, do hajat. No tak, hoši a dívky. Kde jsi? Nestalo se nic? Ne, jen mě zdržela dopra. Dobrý. Ať se ti to nestane cestou pryč. Neboj, to už budu daleko. Počítám, že budu z oblasti spadu tak za 10 minut. Je to nastavený. Na aktivaci zmáčkni jenom tenhle knoflík. Kolik pak mám času? 25 minut. Až se tohle miminko vzbudí, tak zničí všechno v okruhu 5 mil. Ale když se něco zvrtne? Tak konec.
Jdeme na to? Jdeme na to. Promiňte. Ano? Jste v kuželkářském klubu Vlaštovky. Jo. Tak pojedem. No tak, co chcete? Tak sem jedem. Ale jeď. Mohli byste mi říct, kdo vlastně jste? Na co si to tu hrajete? Kam jedeme? Jedeme k nám. Dobrou. Frank už odjel. Mám vše. Dobře, zmáčkni to o půlnoci. A zmiz odsud. Krigne? Je pořád tam? Jo, teď mu někdo volal. Co děle? Musel jsem o tobě říct Kaulimu. Majore? Protiatomová. Tak, majore, obsaďte dům. Jděte za námi. Když sáhne na knoflík nebo na páčku, tak ho zastřelte, jo? Pane, co se děje? Atomová bomba. Sednout. Kde je Kauli? V terénu. Honí atomovou bombu. Aha. Není tu. Prohledat dům. Jdeme. Tak jo. Kde to je? Kam jsi to dal? Najdou to? Jistě najdem. Tady to je. Černý pátek. No to je ale ironie. Bílá rasa a černý pátek. Mohl to být hezký bílý pátek, kdyby nás vláda brala vážně. Pak by se dnes Londýn nebyl stal jen pustou zemí. Londýn. Pátek je zítra. A sakra. To je za 15 minut. Je 11:45. Potřebujeme tady víc lidí. Je v Londýně, majore. Ale kde v Londýně? Váš tým má vybavení pro likvidaci atomové zbraně? Druhý je ve Skotsku, ale... Tak jedem. Zpět do Londýna. Možná to stihnem, než bude pátek. Vy pojedete taky. Tak to máme. Bombu. A bombu. Atomovou bombu. Jo, ale kde? A bude spojena s kuželkárnou. No asi. Tam to začalo a tam byl taky on. Když přišel, tak nes tašku. Jo, ale... Nehrál, ale odešel za pár minut bez tý svý kabely. Která je tak akorát na... Na bombu, jo. Dík. Tady Kauli. Vyhlašte rychle stav ohrožení. Pro vládní zaměstnance a královskou rodinu všichni ať jdou do krytu, co obyčejní lidi. Ty a já, Huntre. Kuželkárna. Tam musí být, ale to je nejisté. Je to jediné místo, o němž víme. Pilote! Pilote! Leďte s tím vrtulníkem, jak to nejníž půjde. Tady Kauli, připravte všechny vozy.
ani hnout. Ani se nehni. Franku. Spustil jsi to. Zmaškul jsi z pohušť. Tak co? Blázen. Co jiné, bomby, tak proč? Mluvte, majore. Asi 100 000 lidí v téhle zemi má přístup k plutoniu a ví, jak bombu sestavit. Ale musí to být labilní, primitivní. Třeba nitroglycerin při 130 stupních. Když se dostane do nesprávných rukou, je to jako rozbuška. Kolik je? Pátek 9 minut. Je spuštěna. Co? O půlnoci ji spustili. Musíme se vrátit. O půlnoci? Tak je časovaná. No jo, na 25 minut. Tak to otočte. 25 minut a 10 z nich už je pryč. Kdy s tím asi přistanete? Za 5-6 minut. 5 až 6 minut? To nejde. Nechápete? Musíme se vrátit. No? Je aktivovaná. Tak si to říkal, Franku. No, ale my tu nemáme být. Máme 20 minut na to, aby jsme zmizeli. Proboha, vždyť je přece taky o vás. Tak to vypni. Sundej to. Jenom klid. A přemýšlej. Chci vědět, co přesně potřebuješ. Jo. Nářadí. Zráče! Hnusnej zráče! On omdlel. Rychle běž. Hone, vem ho, rychle, do auta. Tamhle. Tak, jedeme. Tak vstávej. Máš tu práci, dělej. To je všechno. Všechno! Tak co? Tohle stačí. Tak, teď to držte. Tady a tady. Já? Dobrý. Jo. A teď to držte pevně, já to vytáhnu. Držím. Nejde, nejde. Zaseklo se to. Zasunete šroubovák tady, za tuhle hranu. A až zatáhnu, tak musíte páčit směrem ke mně. Tak jen opatrně a jemně tlačte. Raz, dva, teď. A jde ven. Ještě? Jo. A leze. Leze to. Ještě trochu. Pořád tlačte. Pořád tlačte. Já to vyšroubuju. Tak, šroub. Máte to? Mám. Ještě. Ah.
dobrý. Je venku. Teď už ten šroubovák vytáhněte. Tak, teď nedejchejte. A držte to, ať se ani nehne. Netřesou se vám ruce. To nevím. Ujasněte si to. Držte. Úplně. Ale úplně bez hnutí. Ano? Tak. Vzpomínám si. Červený. Jo, určitě. Nespěchej. Máš 30 vteřin. Hrdina proti své vůli, který ještě nechtěl umřít. No, vždycky říkám, že každá skupina je tak dobrá, jak je dobrý ten, kdo ji řídí. A vy dva? Jste moc dobří. Velmi dobří. V českém znění dále hrát. Ladislav Županič, Miloš Vávra, Jiří Prágr, Regina Řandová, Petr Pelcer, Marcela Nohínková a další. Překlad David Pertl, zvuk Petr Posolda, produkce Mirka Rychlá, dialogy Alena Sekerová. Režie Petr Postupka. Českou verzi pořadu Procent 21 společnost s ručením omezeným vyrobila Česká produkční 2000 v roce 1999.